rozkočiště na skok daleký nebo molitan na skok vysoký. To jsou novinky, které budou moci na svém školním hřišti nově využívat žáci základní školy Klausova v městské části Praha 13. Ve zcela nové moderní sportoviště se totiž za poslední 4 měsíce proměnil částečně i před zraky místních žáků dříve neutěšený venkovní prostor s jedinečným výhledem. Areál se tak dočkal slavnostního otevření. Nechyběly zpěv, hudba ani tanec. O různé prvky pro pohybovou průpravu zde opravdu nouze není. Jsou to takové unikátnější věci, hlavně tím, že jsou úplně nové, takže možná jednou tady vyroste nějaký dobrý skokan a nebude to třeba žádný žabák. Právě městská část se na výstavbě hřiště finančně významně podílela. Rekonstrukce vyšla na zhruba 5 milionů korun a z radnice také míří tato přání. Co nejvíce strávených hodin, hlavně teda bez úrazu a i aby toto hřiště bylo využíváno v odpoledních hodinách veřejností. A zejména tomu hřiště, aby vydrželo takhle pěkné, pokud možno co nejdéle, aby se na něm nepodepsali vandalové. Nejedná se jen o víceúčelové hřiště ve formě míčových her. Kromě tenisu zde mohou děti, co se tělesné aktivity týká, doslova experimentovat. Je hezký a je takový prostorný a takový, že se tam hezky zapojí všechny děti. Já myslím, že je hezký a snad se na 100% využije. To bylo dobrý, oproti tomu, co tady bylo třeba předtím. Já jsem z toho úplně nadšený, protože když jsem sem nastupoval jako ředitel před 2 lety, tak to byl jeden z mých hlavních cílů tady na tom krásném místě s výhledem na Prokopské údolí vybudovat nebo nechat vybudovat takovéhle hřiště. Sportoviště při základní škole Klausova patřilo na území městské části k těm, která si už rekonstrukci zasloužila a podle reakcí dětí se opravdu povedla. Lenka Castillo, Televize Praha.